vznik gigafaktory na výrobu baterií do elektromobilů, transformace české energetiky, ale i návštěva vyloučených lokalit. Do Ústeckého kraje přijel ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka a toto byly některé body v jeho celodenním programu. Navštívil také elektrárnu Prunéřov 2. My musíme tento okamžik velmi rychle, ale zároveň racionálně si jaká bude strategie vlády, pokud jde o tu otázku bezpečnostně strategickou a hledání náhradního zdroje za ruský plyn, jakým způsobem můžeme i, řekněme, urychlit kroky třeba v oblasti rozvoje obnovitelných zdrojů, protože to je nějaké řešení, které by dávalo třeba odpověď pro spoustu domácností, ale zároveň prostě tady budou muset kroky, které se budou týkat teplárenství, té velké energetiky. Seznámil novináře s některými aktuálními otázkami, kterými se ministři zabývají i v souvislosti s válkou na Ukrajině. Prolamování limitů těžby hnědého uhlí není podle něj na pořadu dne a transformace české energetiky se má obejít i bez něj. Velkým tématem zejména v Prunéřově a Ústeckém kraji je stavba gigafaktory na místě bývalé elektrárny Prunéřov 1. V tuto chvíli začíná demontáž technologií, ty, které buď lze ještě využít, nebo lze použít jako na jako kovy, na nějaké jako sekundární využití a následně, až ještě získáme všechny povolení, tak proběhne plná demolice. Bude tam zelená plocha o velikosti zhruba 40 hektarů, což je pro jaksi většinu dodavatelů technologie dostatečná velikost právě pro výstavbu gigafaktory. Jedná se s více než pěti společnostmi. Přeměna evropského automobilového průmyslu je dle slov místopředsedy představenstva ČES masivní a zájem o výstavbu zařízení na výrobu baterií je velký. Počítá se i s těžbou a zpracováním lithia. Jeho zdroje jsou v Krušných horách, rovněž v Ústeckém kraji. Pokud by tady vzniklo 2 až 3 tisíc nových pracovních míst, tak si řekněme narovnou v tento okamžik je v regionu nemáme při této nezaměstnanosti. Takže to jsou jako další věci, na které se musíme připravit, řekněme z hlediska infrastruktury pro ty lidi, z hlediska třeba i úpravy a změn ve školství. Takže tady je opravdu mnoho nároků, které budou kladeny na stát, na ministerstva, které bude muset poměrně rychle a operativně dělat. Samozřejmě bychom byli rádi, kdyby tady gigafaktory do budoucna byla. Byl by to velký rozvoj celé naší lokality.